Tak a tady si vám dovolím představit úplně naprosto úžasný vánoční stromek. Se mi moc líbí. Takhle to vypadá, je teda trošku jako ozdobený. Ale v praxi to znamená, že prostě jsou to nějaký čtyři schnilý starý prkna a kus nějakého provázku. Já z toho jsem úplně nadšený. Tomuhle říkám jako bomba.